Dovolujeme si vám představit univerzální aktivní chlazení pro střídače. V závislosti na teplotě a umístění střídače je chlazení schopné snížit teplotu střídače o 15 až 30 stupňů. U většiny střídačů se od výrobce počítá s pasivním chlazením. Střídač je chlazen volně stoupajícím vzduchem za zadní částí. V létě, případně při nevhodném umístění, se stává, že se střídač začne přehřívat. V případě přehřátí střídač omezí výrobu, aby došlo k jeho ochlazení. Životnost elektronických součástek v případě provozování při vysokých teplotách je zkrácena. Jako ideální varianta vychází zvýšit objem vzduchu, který střídač chladí. Toho dosáhneme instalací aktivního chlazení do spodní části střídače. Naše chlazení nám cirkuluje vzduch mnohem rychleji než pasivní chlazení. Střídač je provozován bez větších teplotních rozdílů a při nižších teplotách. Dle našeho názoru dochází k prodloužení životnosti střídače. Konstrukce chlazení je vyrobena metodou 3D tisku. Lišta chlazení má rozměr 430 mm na délku, hluboké je 70 mm a vysoké 40 mm. Díky těmto rozměrům je možné chlazení použít u většiny střídačů. Nachází se zde 3 ventilátory Sunon, každý o průtoku vzduchu 46 metrů krychlových za hodinu a hlučnosti 31 decibelů. O ovládání chlazení se stará nastavitelný termostat spolu s teplotním čidlem. Termostat je propojen s lištou chlazení kabelem. Na termostatu lze nastavit, při jaké teplotě střídače chlazení zapne a vypne. Pro jednoduchou montáž je lišta osazena vodováhou. Chlazení je napájené na 24 V DC s externím zdrojem. Výhodou tohoto napájení je snadná výměna zdroje v případě poruchy. Spotřeba zapnutého chlazení je zhruba 7 W, při standby módu zhruba půl W. Chlazení dodáváme včetně kvalitního zdroje na 24 V s 2metrovým přívodním kabelem. V případě potřeby je možné dokoupit prodloužení. Nyní si půjdeme chlazení zkusit namontovat. Nejprve namontujeme pod střídač lištu chlazení. Kotvící materiál zvolíme podle druhu stěny. Se správným vyrovnáním nám pomůže vodováha. Vybereme vhodné umístění pro krabičku s termostatem. Hladká plocha zbavená nečistot. V případě potřeby povrch odmastíme. Následně odstraníme ochrannou folii z pásky a pevně přitlačíme krabičku s termostatem na podklad po dobu 5 sekund. Minimální teplota v místnosti by měla být alespoň 15 stupňů Celsia. Poté opakujeme postup s teplotním čidlem. Odmastíme, odstraníme ochrannou folii, na 5 sekund přitlačíme a nalepíme ho na pocitově nejteplejší místo střídače. Následně propojíme krabičku s termostatem a lištou chlazení. Nakonec připojíme napájení do krabičky s termostatem, do zásuvky a zapneme. Nyní nám termostat ukazuje teplotu čidla umístěného na střídači. Po krátké době se teplota čidla srovná s teplotou střídače. Termostat má nastavenou teplotu zapnutí na 40 stupňů. Nyní nám cirkuluje vzduch za střídačem a dochází k jeho ochlazování. Po dosažení nastavené teploty 35 stupňů se chlazení opět vypne. Nyní teplota střídače v místě umístění čidla dosáhla 35 stupňů a chlazení se vypnulo. K zapnutí dojde opět při dosažení 40 stupňů. Obě teploty lze jednoduše upravit. V případě zájmu nás neváhejte kontaktovat.